mikrofon a pobudu vám to tady všechno. Je to čisté? Jo, ještě jdu paní nebo já už dělám potom nakonec tady něco. Viktor Štěženka, Adam Volný, to je televize vodka. Že prostě dehydratace dehydratace je velká, no, ale tak a čau. A jde na potom, že budu rámči, počkej chvíli. Jejda. Počkej, on to točí všecko. Počkej, no, tady mám televizi, no. Ne, napijte prvně, a pak si to pijeme, ale jdeme spinkat, jo? Ne, kde je ten rum? se napil. Hej, vy jste takové kurvy, vole, kde mi ukradl ten rum? Já to byl ten, koudelka. No, já už jsem se napil, no. Tak co mám dělat dál, jako, já už jsem se napil. Dáme si rumíček a dáme pinkat. Ne, jeden dáme, on ho Já už jsem se rupil, jako, jo. Rupil ses, ale ne úplně, tak počkej. Ne, pojď sem. Dáme si teď ho uvalíme. Pojďme na to. Ne, máte tady půlku. On má dneska dost. Nemá, ještě jednu, ale dáme. Musíme dát, my spolu sedíme, jdi do píče. Dáme si jednu a jdeme spát, jo? Jo, jednu. Tak, je tam trošku, ne, to nezabije. Dej si tady kusek, jenom tak na chuť. No. Dobrý, já si dám. Díky. Tak, asi teda pokračujeme ve vládku, jo? No jistě, no. A jdeme spinkat. Vodu, vypij ještě vody. Víc. Co? Ne, tady. Počkej. Tady, jdeme. No, hlavně ať pije hodně vody, jo? A tady máme, dobré, dobrou já už vím. Pro televizi Nova, Michal Štěženka, Praha.